V sobotu 9. září hostil pražský hotel Pyramida už 5. ročník šipkového turnaje Winson Nova Sport Open. Tohoto tradičního a prestižního turnaje se účastní nejen špičkoví hráči z Čech a Slovenska, ale u terče se tu potkávají i šipkoví nadšenci a fanoušci, kteří do této doby šipky aktivně nehráli, ale sledují je na našich sportovních programech, hlavně na Nova Sport 2 a Vojo. A právě pro tyto šipkové nováčky je systém turnaje uspůsoben tak, aby si mohli šipky užít naplno, bez stresu z toho, jestli dokáží trefit závěrečného dubla. Základní skupiny a také první část KO pavouka se proto hrála hra high score na 7 kol, kde není k vítězství potřeba ukončení dublem, ale prostě naházet co nejvyšší skóre. Od 8. finále už se hrála tradiční hra 501 double out. Úplnou novinkou byla spolupráce se značkou Winson, která je českým výrobcem šipkového zboží a která velmi pomohla posunout tento turnaj na ještě vyšší úroveň. Turnaj byl vypsán pro 512 hráčů a všechna místa v základních skupinách byla během několika málo dnů zcela zaplněna. Systém turnaje byl stejný jako v loňském roce, na hráče nejprve čekali zápasy v základních skupinách, ze kterých první 2 postupovali do KO pavouka. Hrálo se o opravdu velmi pěkné ceny. Na vítěze čekaly 2 vstupenky na finále mistrovství světa PDC, které se bude hrát v nádherné londýnské Alexandra Palace 3. ledna 2024. Prohraný finalista získal 2 vstupenky na semifinálový večer tohoto mistrovství světa, no a 2 vstupenky na čtvrtfinále byly připraveny také na oba prohrané semifinalisty. Hrálo se na 32 terčích a ke každému terči byl přidělen rozhodčí, který zároveň jednotlivé hody počítal. Hráči se tak mohli soustředit pouze na hru. Do hotelu Pyramida dorazila spousta hráčů z popředí republikového žebříčku České šipkové organizace, včetně obhájce loňského vítězství Víti Sedláka. Nechyběl ani loňský semifinalista Daniel Markovský. Turnaje se zúčastnil také český reprezentant z World Cup of Darts Pavel Jirkal. Po základních skupinách a 5 kolech KO pavouka jsme se konečně propracovali až ke čtvrtfinálovým zápasům, ve kterých se utkali Vítězslav Sedlák s Petrem Kobrem. Favorizovaný Sedlák vyhrál 3-0 a postoupil do semifinále. Tam na něho čekal Erik Marfeldy, který skvělou hrou ovládnul své čtvrtfinále proti Zdeňku Šoltisovi a vyhrál 3-1. Třetím účastníkem semifinále se stal Radek Řebíček, který prohrával s Pavlem Voskou už 0-2 a přežil více než 10 Pavlových šipek na vítězství. Radek dokázal zápas otočit a zvítězil 3-2. Také čtvrté čtvrtfinále přineslo boj až do posledního legu. Jiří Vávra vedl nad Petrem Roučem 2-1, ale i tomu se povedla otočka v zápase a nakonec se mohl radovat z postupu po výsledku 3-2. Tohle už jsou záběry z druhého semifinále, které spolu hráli Erik Marfeldy a Vítězslav Sedlák. V prvním legu vyhrál Víťa, dublem 10 se posunul do vedení 1-0 a teď začíná do legu číslo 2. Tak jen 2 šipky v terči, jedna v triplu 1, jedna v 60, třetí mimo. Co Erik a jeho vstup do legu číslo 2. 1:40. Pojďme se podívat i na tyhle ty 2, jak se dostali do tohoto semifinále. Nejprve vidíme Víťu, tak půjdeme na něj. Vyhrál skupinu číslo 62 a potom postupně v pavouku byli jeho soupeři Martin Holeček, Vojtěch Pik, Petr Rolko. Ve 32 porazil Martina Vlhu, ve 16 3-0 vítězství nad Matějem Neumannem a ve čtvrtfinále 3-0 vítězství nad Petrem Kobrem. Erik ten vyhrál skupinu 58, takže stejně jako Víťa hrál v té druhé rundě od půl 11. A v KO pavouku potom výhra nad Radkem Jehličkou, pak poté porazil Jiřího Slabého, další soupeř byl Štefan Šiga, Jan Berenreiter byl jeho soupeřem ve 32. V 16. výhra 3-1 nad Lukem Takrem a ve čtvrtfinále vítězství 3-1 nad Zdeňkem Šoltisem. Erik nám o sobě řekl, že je mu 37, šipky hraje teprve 3 roky a nehraje ani v Čechách, ani na Slovensku, pochází z Trnavy, ale hraje v Hamburku za tým Piráti St. Pauli. K šipkám se dostal v době té karantény
kdy jsme byli všichni zavřeni během té koronavirové krize. Nejoblíbenější hráč je Karel Sedláček a světový Ross Smith. Přezdívku má Kike, nejoblíbenější double je double 20 a do téhle chvíle nejlepší lek, jaký zahrál, je 13šipkový. Říkal, že šipky hraje teď, nebo trénuje každý den. A nějak speciálně se na turnaje nepřipravuje, že by měl předtím nějaký velký trénink. Vítě teď minul, byl 16 na zavření. Největším úspěchem Erika říkal, že to byl právě Vincentova Sport Open 2023. 82. Tak uvidíme, jak se mu bude dařit v tomhle zápase. Vítě už si možná šel pro šipku, ale je to single, musí opravovat na 8, což se daří. Vítězslav Sedlák vede 2-0. Tak o Vítěvi toho víme samozřejmě o něco více než o Erikovi. Vítěvi je 32 a už ho pravidelně vídáme na všech turnajích Challenge Tour. 95. Letos se mu podařilo probojovat až do čtvrtfinále. Co je ale možná ještě důležitější je, že letos hrál také 2 European Toury. Hrál European Tour v dubnu, European Tour 5 v Rakousku, v Grácu, Austrian Darts Open. Tam v prvním kole nestačil na Chrise Dubího a prohrál s ním ve velmi pěkném zápase 3-6. Zhruba o 2,5 měsíce později 57. hrál v Trieru, kde v prvním kole dokázal porazit domácího Daniela Kloseho a postoupil do druhého kola. Tam mu stopku vystavil Joe Cullen, ale opět velmi dobrý vyrovnaný zápas, prohra 3-6. Vítě je samozřejmě dvojnásobným vítězem Tip Sport Premier League. Viděli jsme ho hrát i v loni v Praze na Královce, kde postoupil do druhého kola. Aktuálně má opravdu čas na trénink a je to na jeho hře vidět. Hraje podle vlastních slov 6 hodin denně. Je mnohonásobným mistrem republiky. A nejoblíbenější hráč Gary Anderson. 22. Teď velká nespokojenost s první i druhou šipkou. 28. To ještě vlastně bylo docela dobré, protože dole není sedmička. Vítě ukazuje divákům, aby trochu zafandili. Byla to opravdu velmi komorní atmosféra od toho Pyramida. 99. Skvělá první, skvělá druhá. Vítě si řekl o nějaké povzbuzení, ale nakonec 60 vůbec nehrál. Bylo to pochopitelné, protože 25 bodů potřeboval k tomu, aby se dostal na 170, takže volil raději sehrávku než riziko toho, že by netrefil 60. Single 20 by ho přivedl jen na 175, což je číslo, které zavřít nelze, takže určitě vyřešeno velmi správně. Tady skvělá stovka, sníženo na 70. Vítě trefuje první, druhá těsně mimo. Takže na zavření to nebude. Závěr 170 v tomhle legu určitě neuvidíme. A nakonec i ta další šipka jen v jedničce 64. Zbylo 106. Erik 70 na zisk legu. A začíná šestkou. Čtrnáctku trefuje a jdeme na bůl. Ten ale netrefil docela daleko. Byla z toho dvojka, zbylo 48, vítěz 106. Potřeboval triple 19 teď, aby mohl hrát double 16 po té první šipce.
46. Erikovi zbývá 48. Šipka v osmičce, tam samozřejmě mohl volit 8 nebo 16. Volil osmičku na double 20, první mimo, druhá také mimo. No a tohle je šance pro Víťu Sedláka, kterému zbývá 60 bodů na ukončení tohohle zápasu. Jo, pěkně. Ale první vůbec nezvládnul, trefuje mimo, takže jen jedna šipka na double. Tohle je šipka na vítězství, ale končí mimo, 20 bodů, tak Vítě tam neuhlídal tu první. Vidíte, že si i ťuká na čelo, že tohle se opravdu nepovedlo. Erik jde na double 20, trefuje ho hned první šipkou, snižuje stav druhého semifinále na 1-2. Za bouřlivého potlesku diváků, kteří sledovali tohle semifinále Zolo Pyramida. Tak, leg číslo 4. Vítě začíná skvěle. První má i druhou šipku v 60. A tohle je maximum, 180 pro Vítězslava Sedláka. Diváci si zamávali těmi 180kami. Určitě potěšil tímhle hodem. Erik 3 singly. Tak 9 jsme ještě na Vinco Nova Sport Openu nikdy neviděli. Skvělá 4. Ale tohle je single, takže na 9 můžeme zapomenout. Diváci si tak trochu zaučili a nakonec ani tahle šipka v terči není. 80 bodů. Náskok je 200 bodový. Erik potřebuje zabrat, výborná první. Potřeboval by ještě aspoň 1 60 nebo nejlépe 2, tak dvě to další nebudou a nakonec je to 100 bodů. Jen 57. Všechny 3 velké singly teď hodil Vítězslav Sedlák. Erik první šipka těsně v triplu 5, druhá bohužel v jedničce. 36 bodů není moc. 184, Vítě už si bude určitě sehrávat. No tak tahle šipka v 60 určitě byla, ale neudržela se. 65 bodů, sníženo na 119. Tam Vítě určitě po 1,60 přišel. Erik by potřeboval teď dvakrát skórovat vysoké skóre. Jeden triple 19 je tam. Bohužel ten další už ne. 65 zbývá. Tak na zavření ještě není. V dalším kole se bude pokoušet co nejlépe sehrát, pokud samozřejmě Vítě nezavře. Ten má 119. 50 na 69. 19 má a jde na čistý střed na výhru. A trefuje ho Vítězslav Sedlák. Zavírá 119. 50, 19 a 50. Tak tohle byla exibice od Vítězslava Sedláka na závěr druhého semifinále. No a samozřejmě došlo i na vyhlášení vítězů. Za třetí místo získali Erik Marfeldy a Radek Řebíček, každý 2 vstupenky na čtvrtfinále mistrovství světa PDC v roce 2024. Samozřejmě dárkové předměty od televize Nova a také od společnosti Vinson. Kde vyhrál 2 vstupenky na semifinále mistrovství světa, dárkové předměty od televize Nova a společnosti Vinson a také dárkový poukaz od nás od společnosti Vinson v hodnotě 3000 korun se stává. A slyšeli jste Michala Onda, který vlastně už řekl, co všechno získává poražený finalista. Petr Rouč hrál opravdu skvěle a moc mu gratuluju k tomuhle výbornému výsledku. 2 vstupenky na semifinále mistrovství světa ho určitě potěší. A vítěz Vinco Nova Sport Open 2023 se stává Vítězslav Sedlák. No a vítěz je stejný jako v loni. Sedlák
získal kromě krásného poháru také 2 vstupenky na finále mistrovství světa EDC, které se bude hrát v nádherné londýnské Alexandrapolis 3. ledna 2024. Získává k tomu také poukazy od společnosti Vinson. Tak takový byl Vinson Nova Sport Open 2023. Gratulujeme vítězům a těšíme se, že se zase někdy brzy potkáme u terče.